Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinovej olej. Mám zácpu už týden, mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Do prdele, kdy teď seženeme dva táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekára? Sakralito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciný, že jo? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvezu tohle děťátko Dereku. Počkám na tebe u Falcona. To zní jako plán. Setkáme se v baru.
Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Arrivederci. Haló? Vito, máme tady problém. Popadni bouchačku a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. A mám po nedělním flákání. Otevřete policie!
Víme, že tam jste. Tady policie, otevřete. Chceme vám položit pár otázek. Zdraví, Mary. Hej, Vito. Chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře. Protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapi, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Tam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený. Nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A Vito, nikomu o tom neříkej. Jasný. Naschledanou. Co blbneš?
Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Nesmí zmizet, musím trochu přidat. A kde šlo po do Riverside? Musím na to šlápnout, jinak se mě ztratí. Ztrácím ho. Mě nesmí zmizet, musím trochu přidat. Musím na to šlápnout, jinak se mě... Možná na bruského šrotiště. Asi ne. Teď mě nesmí zmizet, musím trochu přidat. Klementeho Jatka? No jasně. Eddie měl asi pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby se mě nikdo nevšiml. Promiňte. Můžu vám nějak pomoct? Nevíte, jak bych se dostal na ty Jatka? Co tam jako hledáte? Zaběhl se mi pes, víte, snažím se ho najít. Tak pes, jo? Jo, jo. Nevíte, jak se dostat dovnitř? No, vím jedno. Vůbec neumíte lhát. A ještě něco. Pokud ten čokl nemá klíče od brány, tak by se tam mohl dostat jedině kanálem. Kanálem? Tak díky. Nesmím se pamatovat. Říkali, že zapomenu, ale ne. Furt si pamatuju. Na všechny. Tohle by se dalo urvat. Žlou všichni všude. Neutečkou, nezalezou. Oj, furt do mě kopou proudem. Proč? To je smrát. Jsou zlí, jsou moc zlí. Všichni jsou zlí. Slyším, jak zlí. Kurva, ten pes bude dělat potíže. Jestli se Luka stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju.